Dneska si budeme povídat se služebně nejstarším patriotem. Zakladatelem a dneska vlastně ředitelem společnosti B-Partner. Dozvíte se o tom, které obce jsou teďka v laufu a kterým to šlape? Ty si ještě neřekl, jak se jmenuje. To musíme? To řekneme potom, ne? Posloucháte podcast Drožní. Posvítíme si na podnikání v Moravskoslezském kraji. Nazdar patrioti, vítáme vás u dalšího patriotího podcastu. Koho jsme si tomu dneska pozvali? Já mám dneska tu milou a šťastnou povinnost vám tady představit našeho hosta Davida Svendka. Davide, vítej u nás. Dobré odpoledne přeji. Já hned ze startu prásknu, že vlastně David nám hodně pomáhal při samotném založení patriotu Moravskoslezského kraje před 11 lety. Takže já jsem milé rád, že David naše pozvání přijal. Davide, jak to tehdy bylo před 11 lety? Mě to zajímá, já to nevím. Pánové, to je tak daleko, že to je překryto tolika dalšími věcmi, že se mi na to špatně pamatuje, ale samozřejmě s Tomášem se známe už dlouho. Nějak nás kdysi asi propojil ISEC a když kolegové v ISECu končili a začali s Patrioty a já už jsem byl trošku v té sféře biznisové nebo tehdy ve veřejné správě, ale znali jsme se, tak jsem samozřejmě neváhal a snažil se pomáhat, jak to šlo na začátku. Já si to pamatuju, jak by to bylo ještě včera, kdy opravdu jsme chodívali, Davide, za tebou na regionální radu Moravskoslezskou, jestli se nepletu, přesně kterou tak. Jsi měl na starosti, kterou jsi šéfoval, což byla instituce, která měla za úkol přivést tady evropské peníze do regionu. Říkám to správně? To byla doba, kdy ještě se ta správa evropských prostředků dělala hodně přes regiony. Dneska se bohužel řeší všechno centrálně z Prahy, ale byla doba 7 let, kdy se ta zodpovědnost dala regionům a jeden z těch regionů byl náš Moravskoslezský kraj, potažmo Moravskoslezsko a my jsme mohli zhruba 22 miliard korun rozhodovat, kam je zacílíme, kam je investujeme, tak aby měli co největší efekt a jak je dobře zainvestujeme do budoucího rozvoje. Takže to byla doba, kdy jsem měl tu čest pracovat pro úřad regionální rady, budovat tým asi 100 lidí, který to tehdy spravoval a ty peníze co nejlépe využít. Tak to bude takový pěkný oslý můstek na naši otázku. Ale to zatím asi nebudeme pokládat, to si necháme na závěr. To si necháme jako žolíka ještě. Fajn. Dobrý, tak konec toho sentimentu, hezké. A co teď teda, Davide? Čím se živíš? Já jsem, a už je to teda dávno, už je to skoro 10 let, skončil ve veřejné správě. To byla taková doba, kdy končily právě ty regionální operační programy a ta správa se přenášela do centra, do Prahy. Tak jsem ještě chvilku měl tu čest vyjednávat s Evropskou komisí, co nám dá k dispozici na 7 let, jaké prostředky za Českou republiku, to byla pěkná etapa. A pak jsem chvilku pracoval na Ministerstvu pro místní rozvoj, kde se měnila politická situace, u které jsem nechtěl být, tak jsem se vrátil zpátky do regionu, což je nějakých už teď skoro 10 let. Letos slavíme 10. výročí založení společnosti B-Partner, ve které pracuji. A která mi teď dělá posledních 9,5 roku ohromnou radost. Takže jsem vlastně nadšený, že jsem to rozhodnutí udělal a že jsem z té veřejné správy odešel a začal jsem podnikat. A ještě my mezi mnou a Martinem máme rozdělené tak trošku role. Já se většinou ptám na ty čísla a Martina zajímá víc ty příběhy. Už, tak běž rovnou. Takže pro naše posluchače jenom tak Mě zajímá, co se dělo toho prvního půl roku, že 9,5 roku ti to dělá radost, ale před 10 lety jste to založili. Ne, my budeme mít to výročí až v listopadu, takže... Takže jenom jestli můžeš v kostce... Kolik vás je, jak jste velcí, kolik děláte projektu, nebo něco, co, když vás někdo neslyšel, jak si vás má představit? My jsme česká poradenka, která se zabývá regionálním a městským rozvojem, projektovým řízením, když pomáháme designovat ty projekty a pak je i realizovat. Zháníme na to u toho evropské peníze, aby se ty věci lépe realizovaly. A většinou to zastřešíme i nějakým plánováním strategickým, abychom na začátku, než se do těch projektů pouštíme, tak abychom věděli, že jdeme vůbec tou správnou cestou. Takže děláme i strategické rozvojové plány regionům a městům velkým v našem kraji. Jste možná slyšeli o Hrajem s krajem té strategii v Ostravě, o strategii Fajnova. Pod tím vším jsme podepsaní jako spolutvůrci. A spolutvůrci říkám, protože to neděláme sami jako dodavatelský naklíč, ale většinou u toho vtáhneme toho klienta, aby byl součástí toho příběhu, aby to bylo jeho dítě, ne že my mu něco dáme a skončí to v šuplíku. Takže zapojujeme strašnou spoustu lidí. Třeba v případě Fajnovy to bylo 20 000 občanů, které jsme vtáhli do hry, 80
různých expertů jsme vyspovídali, vtáhli jsme spoustu organizací do různých eventů a na konci většinou díky tomu je takový konsenzuální strategický plán. No a když to takhle naplánujete třeba na 7-10 let, tak z toho vypadávají i takové velké kameny, velké priority. No a pak zase díky té kompetenci, kterou si už roky budujeme, se snažíme pak ty priority, ty velké projekty realizovat. A chcete, nechcete, evropské peníze v těch investicích v rozvoji regionu a měst hrají velkou roli, takže jsme se naučili ty prostředky získávat. A to nás teď nějakou dobu živí, to plánování, příprava projektů a získávání zdrojů. Aktuálně máme v týmu asi, jsem slyšel v nějakém posledním podcastu, že používáte rádi FTEčko, tak máme asi 35 FTEček aktuálně, což na tu naši oblast, na poradenské služby, už nás řadí spíše k těm větším poradenkám. V té naší oblasti, ve které působíme, si troufám říct, že jsme tak ve trojce těch největších, což nás těší, když začínáme v Ostravě a dobýváme samozřejmě ten trh i v republice. Já jsem se díval včera na váš web a mně tak přišlo, že tam máte skoro všechny kraje v České republice, řadu měst i velkých firem, ale já přesto vím, že neděláte jenom tady toto, máte za sebou i projekt Futurea. A teďka na naše vysílání se nám přinesla takovou krásnou knížku Slovenská strela, takže i to je projekt, za kterým stojíte. Takže máte ještě nějaké takové další, řekl bych, boční projekty, nebo jak tomu to za vám vnímat? Není to jenom B2G. Není. Je to B2B taky, protože řada těch našich klientů je z průmyslu, z té sféry, která podniká a vždycky tak jako přemýšlíme, nakolik je to v pořádku, že vlastně průmysl nebo firmy žádají o dotace, vždycky nad tím přemýšlíme, nakolik je to v pořádku. Já si k tomu můžu krátký komentář, že jsme si to tak, my jsme většinou pravicově smýšlející lidi, a tak jsme si to pro sebe obhájili tím, že prostě na tom evropském trhu je to taky forma soutěže o ty zdroje. A když se podíváte, jak to Evropa mnohdy dělá, že nastaví nějakou regulaci a řekne, tohle je podmínka, ty se jí musíš přizpůsobit, tak zároveň dává i nějaké pobídky na to, aby si to zvládnul. A jsou hráči, kteří si o tu pobídku umí říct a jsou ti, kteří to zvládají sami, ale v tom regulovaném prostředí evropském to mají těžší než třeba jinde v tom globalizovaném světě. Takže se nějak nestydíme za to, že pomáháme s projekty třeba na dekarbonizaci, se tomu říká tak škaredě, průmyslových podniků, kdy se snižuje uhlíková stopa a zavádí se, já nevím, třeba elektrické obloukové peci v ocelárnách nebo se instalují nové zdroje energie, které jsou čistší než ty klasické původní fosilní. Takže to jsou takové projekty, které se teď hodně realizují, na které už jsme pár miliard korun získali a díky tomu si myslím, že ty podniky snáze i přežívají. A říkám to proto, protože ty segmenty jsou vzájemně propojené. My mnohdy najdeme to řešení právě ve spolupráci univerzit, samospráv a těch firem. A někdy to prostě nejde udělat izolovaně. Když třeba teď pracujeme na projektu Eden Silesia, což jsou takové úžasné v podobě trošku skleníku, bych to představil, nebo biomu, které mají vzniknout na Karvinsku v té pohornické krajině, tak vy potřebujete mít jak spolupráci s tím OKD, které vlastní ty pozemky, tak s městem, které to chce udělat, protože v tom cítíš velký rozvojový potenciál pro celé město do budoucna, tak s univerzitou, která to celé zastřešila jako nositel a chce tam dělat své výzkumné úkoly. A takhle nějak vidíme, že ten rozvoj se má hrát ve spolupráci napříč těmi sektory. Jo? Tak to je naše cesta, jak to hrajeme, a proto taky pracujeme pro všechny tři sektory a někde uprostřed nám vznikají unikátní věci. Tak jako se povedla třeba Slovenská strela, vrátit zpátky na koleje, což je ohromná věc, jestli si pamatuje, tak v Kopřivnici vypadalo kdysi tam ten přístřešek a pod tím stála rezavějící Slovenská strela, národní kulturní památka, tak dneska má krásné depo a čas od času skutečně vyjede na koleje. Tož jako co víc než chránit to naše technické kulturní bohatství, které máme a které se povedlo díky spolupráci s Tatrovkou a Moravskoslezským krajem. Zase díky spolupráci těch dvou sektorů se taková věc podařila. A když jsi zmínil Futureum, tak to je další naše velká radost, kterou máme v dolní oblasti Vítkovice, kde ve spolupráci s panem Světlíkem jsme se dohodli a koupili jsme dva hodně schátralé objekty, takzvanou mlynici a výklopnu, což byla součást toho technologického procesu práce s uhlím, kdy se tam fakt dovezlo na pokolejích uhlí, na vagónech, vyklopilo se a přes výsypky do takového dopravníku a ten dopravník to
vystoupal nahoru u Vraťově až do Mlynice a tam se to zase semlelo a pak to pokračovalo dál a vyráběl se z toho koks. Tak my jsme ty dvě budovy, které byly hodně, hodně zanedbané dneska, jsme jim vrátili život a dneska to místo zase slouží lidem. Myslím si, že to je fakt pěkný projekt, který se podařil a za loňský rok, kdy jsme to otevřeli, tak se tam podařilo asi 50 zajímavých akcí realizovat. My jsme tam s Tomem měli konferenci před Vánocem. Tak doufám, že se vám, pánové, líbilo. Můžeme vřele doporučit a další plánujeme teďka. Jo, tak to jste vítáni kdykoliv, pánové, a samozřejmě kdokoliv, kdo nás poslouchá, tak pojďte se podívat i na tu cestu uhlí, jako prohlídkový okruh, který jsme tam udělali. A líbí se nám, že se to líbí i navenek. Získali jsme i cenu takzvaného nového evropského Bauhausu, což je takový trend v Evropě, aby ty věci, které se dělají, byly nejenom udržitelné energeticky, aby nebyly jenom... oni jsou tři ty věci, pardon, teď si chviličku vzpomínám. Aby byly pěkné, což se moc té architektuře třeba u nás za Sucíku nedělalo, tady se to chce, aby byly i pěkné. A aby byly otevřené komunitě, to je ta třetí podmínka, aby byly fakt užívány lidem. Takže to jsou tři věci, které se v tom případě hezky naplnily. Mm-hmm. To není o tom našem Bauhausu tady v Ostravě. To je jiný Bauhaus, ano, to je úplně jiný Bauhaus. No, zmínil jsi celou řadu zajímavých projektů, co máte za těch 10 let za sebou. Možná dokázal bys vypíchnout jeden, na který jsi nejvíc pyšný, nebo z čeho máš největší radost, že jste zrealizovali? No, je jich asi 400, tak se z toho špatně vybírá. Ale z čeho mám asi největší radost, kromě těch našich vlastních, jako toho Futurea, z toho mám fakt ohromnou radost, tak u klientů mám radost z toho, že se třeba teďkom daří nový koncertní sál v Ostravě, jestli registrujete. To jsme měli tu čest počítat návratnost. Neregistrovat, takže. Jo, jo. Pracujeme hodně pro Slezskou univerzitu a když se podíváte, jak se té univerzitě daří, a teď bude třeba stavět projekt CEPIS v Karviné, krásná nová věc, ale spoustu projektů se odehrálo v Opavě pro ně, to je ohromná. Ohromně to roste ta univerzita. Myslím, že z malé regionální univerzity se stává mnohem významnější, tak to jsou věci, za které jsme hodně vděční a rádi. No a teď se připravuje i řada dalších strategických projektů v kraji, u kterých jsme. Černá kostka, ten projekt už je vlastně rozjetý, už má stavební povolení, už se vybral dodavatel, už se začne stavět. Kdy z původního záměru, kdy to měla být jenom knihovna, je dneska mnohem širší nápad udělat z toho centrum digitalizace toho regionu a otevřít to mnohem více na různé další funkce. Což byly věci, které jsme pomohli takhle nastavit a z té prosté knihovny jsme udělali podle mě mnohem zajímavější dneska infrastrukturu. Nebo se chystají velké projekty regenerace Brownfieldu, u kterých jsme na Karvinsku, od třeba Důl Lazy, který se má přetvořit pro místo, kde se začne podnikat. Je toho fakt desítky, no, toho, co se teď v kraji děje. A my na to využíváme ty takové speciální evropské peníze. My jim říkáme uhelné. A to jsou peníze specificky pouze pro ty regiony, které řeší odklon od uhlí. A tím, že jsme mohli ty peníze vyjednávat pro náš kraj, byli jsme u toho, a zaměřit trošku, kam by ta transformace měla směřovat, no tak teď se můžou ty velké projekty díky tomu realizovat. Je jich 13 těch velkých projektů a podle mě tak 8-9 získá peníze. A jeden takový jako i velmi osobní je projekt Cirk Arena v Třinci. Má to být nové centrum zaměřené na cirkulární ekonomiku, proto ten název. V Třinci jsme trošku posedli tím Arena, protože tam máme Werk Arenu, kterou asi všichni znáte. A hrajeme tam skvělý hokej. Ale máme tam taky i takovou velkou výstavu, která se jmenuje Invent Arena. Tak teď do toho, aby v tom nebyl zmatek, přibývá ještě Cirk Arena. Ale Cirk Arena se rýsuje jako úplně úžasný projekt, kde jsme spojili síly s Vysokou školou báňskou, s ČVUT z Prahy, s VUT z Brna, s Akademií věd, ve spolupráci s německým Fraunhofer institutem, což je největší výzkumná organizace v Evropě. A chceme udělat místo, kde se skoncentrují kapacity právě na řešení toho, jak třeba využít stavební odpad, nebo jak využít bioodpad, nebo jak využít třeba strusku, která vzniká v ocelárnách. A tím, jak teď ta Evropa si uvědomuje, že vlastně nemá zdroje, že je závislá na Číně a na všech ostatních, tak víc a víc tlačí do toho, abychom znovu využívali ty zdroje, které už jsme jednou použili třeba ve výrobcích a znovu to recyklovali pro nové využití. No a tak takovéhle velké výzkumné centrum za více než 2 miliardy korun by mohlo vzniknout v Třinci.
teď se finálně o tom projektu rozhoduje a pokud to dopadne, tak, tak u toho se ještě hodně zapotíme, ale pokud se to podaří celé, tak si myslím, že to bude jedna z největších věcí, která se nám tady povede. Takže ten váš rukopis tady v regionu je značný. To abych to nepřeceňoval. Jo, myslím, že všechno, co jste tady vyjmenoval, tak je něco, co tady rezonuje společností, jakože většinu z těch věcí všichni budou znát, což je super. Takže... Je to o těch kapacitách, které jste tady na tu přípravu a tvorbu projektu vytvořili za těch posledních, já nevím, 15 let. A to je velký rozdíl, já to sleduju kolegové napříč republikou, třeba s těmi uhelnými regiony na severozápadě, myslím Karlovarský a Ústecký kraj, kde my nemáme až tak náskok jako v tom, že bychom měli něčem lepší dneska tu výchozí pozici hospodářskou nebo tak. Byť už i tohle je dneska pravda, že oni jsou na tom v HDP mnohem hůř než my. Tak ten největší rozdíl je v tom, že my jsme si tady vytvořili v kraji spoustu týmů, které pracují na těch rozvojových tématech. A nemyslím jenom jako ten náš soukromý tým, který my jsme tak napůl totiž mezi rozvojovou agenturou a firmou. My celou tu dobu si říkáme, děláme to, protože to tu máme rádi, tak jako vy. Myslím, že patrioti to mají taky v DNA propsáno. A že budeme dělat ty projekty nejenom, abychom se uživili, ale aby to mělo i smysl a mohli bychom to jednou třeba dětem povykládat. Takové to leave legacy tam prostě máme. Ale vidíme to právě na tom severozápadě, že tam ty týmy neexistují. Jo? Tady u nás v kraji máte týmy jako MSID, rozvojovou agenturu, MSIC jako inovační agenturu, máte MEC jako energetickou agenturu, máte MSPAC jako agenturu, která pracuje s lidma a každý má nějaké své pole a rozvíjí ho a dohromady to je třeba 200 lidí. Jo? A proti tomu já si myslím, že v Karlovarském kraji jsou to jednotky až desítky. Že to je strašný rozdíl potom v tom, kdo vlastně na těch tématech pracuje a jak je posouvá kupředu. Tak to si myslím, že je velký náskok, který se nám teď vyplatí, že jsme investovali do budování, mu se odborně říká, institucionální kapacita. Prostě těch týmů lidí, kteří to umí připravit rozvojové projekty. Posloucháte podcast Drožní. Já mám možná takovou citlivější otázku, protože když se řekne dotace, tak řada lidí, třeba včetně mě, to má hodně spojeno s tím, že vlastně nějakým zásah státu a často to i sklouzává v některých případech to, že lidé si odkloní něco i pro své potřeby. Když jsi zmiňoval, že za těch 10 let, kdy jste tady byli u proinvestovaných milionů miliard korun toho všeho, je vás už 35 FTIček, si říkal, takže to je celá řada lidí. Jak udržet to, že za celou tu dobu, co vás znám a pozoru, tak vy nemáte za sebou ani jediný nějaký skandál nebo něco, že by měl někdo nějaký v tomhletom ten průšvih. Jak tohleto uhlídat, když vlastně, a teď já fakt nevím, možná to tak ve skutečnosti není, ale jako tím, že to jsou dotace, že možná ti lidé k těm penězům mají blíž, k velkým penězům, tak jak uhlídat to, aby celý ten tým to nezneužil nebo aby neposkvrnil to velmi dobré jméno firmy, které vy máte? Už tehdy, když jsme začínali s těmi regionálními operačními programy, když jsme dostali těch 20 miliard korun nebo 22 jako k rozdělení a měli jsme na to postavit tým, tak to byla jedna z prvních věcí, kterou jsem si říkal, jak to udělat, aby nám nikdo prostě nic neukradl a abychom nestratili tvář, když víme, že to nejsou naše peníze, jsou to veřejné peníze, mají veřejně sloužit. No a budete tým nových 100 lidí, že? To není sranda a musíte je vybrat. Znáte kolik? 5, 10 osobně a říkáte si, tak těmhle věřím. Ale nakonec jsme našli dobrou cestu, kterou já teda vřele doporučuju a na dálku pozdravuji paní doktorku Švestkovou z Taktu. To jsou frenštáčtí kolegové, kteří mají taky pracoviště i v Praze a jsou to psychologové, kteří dělají takové velmi náročné testování psychologické. A oni každého z nás 4 hodiny proklepli a na konci jsme měli výsledek, jestli je doporučen do týmu nebo není, ale mimo jiné taky vyhodnocovali sklon k neetickému jednání. A já jsem neznal nikoho, kdo by měl jakýkoliv náznak sklonu k neetickému jednání a tak trošku jsem měl díky tomu klid, že nemám žádnou škodnou v revíru, když to řeknu takhle. Kolik jich bylo takových? Popravdě ne až tolik. Viděl jsem se paní doktorky Švestkové jednou ptal, jestli ona už asi 30 000 lidí otestovala v republice, jaký je nějaký poměr v populaci. A to nejde asi přesně říct, ale ona odhadovala, že více je těch, kteří nemají sklon k neetickému jednání, zhruba 60%. A 40% může mít v situaci, že je vystaveno, ale těm okolnostem má v podstatě má k tomu vytvořené podmínky. Jo? Když řídíte rizika, třeba i s tímhle spojené, tak musíte řídit i to, že nevytvoříte podmínky pro to, aby ten člověk k tomu sklouznul. Jo? A
tak se nám to podařilo vybírat z té skupiny těch 60. A úplně stejně tak dál testujeme naše lidi, když je nabíráme do B-Partner, protože to platí. Ta slušnost a férovost je prostě jedna z věcí, kterou máme v hodnotách a chceme to stavit na důvěře. A vy nemůžete věřit lidem, kteří sami nejsou důvěryhodní. A důvěryhodnost je podle mě složena jednak z charakteru, který musí být v pořádku, a z kompetentnosti, že tu věc umím udělat a to nějak vytváří důvěryhodnost, no tak i tu část charakterovou si prostě nějakým způsobem hlídáme a měříme. Budeš tíka taky měřit? Zajímavé. Takže říkal jsi takt. Takt, ano. Vřele je doporučuju, jsou fakt neskutečně šikovní. Protože ještě si to můžu doplnit, oni některé z těch testů jsou takové, že byste si mohli myslet, že to jako nějak nafejkujete nebo ovlivníte, ale to nejde. Oni umí zapojit tou rychlostí a tím způsobem odpovědí prostě vaše podvědomí a když pak stojíte před paní doktorkou, která vám říká, jak jste, tak jste v životě nebyli nahatější. No, zajímavý. No tak dej pak vyvědět, až to uděláte ve firmě. Vyzkoušíme v tomhle tom. Mě by zajímalo tím, že vlastně ty podnikáš v tom B2G sektoru, vlastně často si placen vlastně z veřejných peněz, ale děláte i to B2B. Jaký je vlastně ten zásadní rozdíl v tom, jakým způsobem třeba jakoby scháníte ty klienty, naceňujete ty zakázky, v čem se vlastně cítíte líp? A myslím, že většina z nás to nedělá, ten B2G, a možná se toho hodně lidí i trošičku bojí, protože si je vlastně z různých důvodů, tak jestli tady k tomu jako nějak... Je to skutečně úplně jiný svět, to potvrzuju, a ten obchod je u toho úplně jináčí. Já mám rád právě privátní sektor, protože tam je to o tom se dohodnout, věřit si, plácnout si rukou a mnohdy třeba ani smlouvu nemáme. Jo? Byly i věci za hodně peněz, kdy jsme si řekli, jo, jdeme do toho, plácli jsme si a šlo to, což se vám vůbec nemůže stát ve veřejném sektoru. Ve veřejném sektoru prostě soutěžíme, to je základní princip. Nejhorší ale je, že se mnohdy soutěží na cenu a my většinou tyhle ty zakázky prohrajeme, pokud teda už se do něčeho jako pouštíme, že soutěžíme něco, co je pouze na cenu a ne na kvalitu. Tak bohužel i v tom našem biznise existuje tam u nás velká konkurence nejrůznějších hráčů a my nechceme ani chodit pod cenu. To je takový princip, který Takže většinou je to o tom, že když se soutěží na kvalitu, no tak pak si dáme práci třeba s tím, že připravíme velmi kvalitní nabídku, kde popíšeme tu metodiku, jak to budeme dělat, a pak máme šanci uspět. Nám reálně ta práce pro veřejný sektor dělá něco mezi 30-40% toho příjmu, takže není to málo, ale jsou tam i větší věci, které se nám podařilo vysoutěžit. Teď jsme třeba pracovali pro Evropskou komisi, končíme projekt už třetí. A to jsou věci, kdy si musíte zasoutěžit a popracovat třeba i s velkými firmami, jako je Velká čtyřka. A to je teprve jako ta liga, kterou chceme hrát a do které se pouštíme, abychom si pak troufli na cokoliv, tak trošku v tom konzultingu. Takže teď se nám podařilo porazit i tyhle hráče, a ne cenou, ale kvalitou nabídky. Což si myslím, že je cesta i ve veřejném sektoru, pokud to nebude veřejný sektor soutěžit pouze hloupě na cenu, ale bude chtít dodat kvalitu. Protože popravdě třeba strategický dokument obce. Jak si můžete jako ten nejklíčovější dokument pro rozvoj objednat podle toho, kdo vám to dodal v něj? Místo toho, abyste jako ten vstup nastavili tak tvrdě, že projde jenom nějaká kvalita a nějaká reference a potom si ještě zasoutěžit nad kvalitou toho samotného návrhu, jak se to bude dělat. Já myslím, že v tom se ten veřejný sektor ještě moc nepoučil, nebo se to neustále znovu a znovu jako učí, že to je dlouhý proces, bohužel. Takže tady platí, že mnohdy to levné bývá to nejdražší, kolikrát. No, já si myslím, že řada těch věcí, které se udělala a zaplatila, tak skončila v šuplíku a nikdo je nepoužil. Jsem si jistý, že to tak je. A některé ty případy jsem viděl. A paradoxně mnohdy právě třeba i to, že se to platí z evropských fondů, ty třeba to strategické plány, jedna dobu byla taková možnost, tak oni měli nastavené velmi tvrdé i ty limity, od jaké úrovně se musí ta zakázka už vyhlašovat. Protože zakázky malého rozsahu jsou standardně do 2 milionů korun a máte nějaké interní pravidla, podle kterých fungujete, ale u evropských pravidel je to striktnější. No a tam se pak vybírali fakt na cenu věci, které neměly žádnou hodnotu. A znám několik takových případů. Já možná navážu na druhou stránku mince, nejenom jak hledat ty zákazníky a ten biznis. Budeme mít i teďka za pár dní členskou akci na téma, jak získat a
a přitahovat ty top zajímavé lidi do vlastní firmy. Tak jak se to daří tobě? Protože sám si zmínil, že jsi už asi tady jedna z těch největších poradenských firm ve vaší oblasti. Je vás 35, což je asi hodně jako v tomhletom. Tak jak se ti daří schánět ty nejlepší, kteří jsou schopni porážet tu velkou čtyřku? No, čím dál tím hůř, řekl bych, protože z začátku, když ten trh čtete a víte, kde je dobrý, tak můžete házet lano a toho člověka prostě zlákat. Ale jakmile ten... A zase nechcete, aby třeba jiné části toho ekosystému nefungovaly, takže on ani člověk nemůže přetahovat ty lidi násilím, protože chce, aby i ty další části jeli dobře. Takže teď už v poslední době zaplať pambu, ta image pomáhá, takže se nám ozývají sami zajímaví lidi a vracejí se třeba z Prahy zpátky, tak teď jsme z velké čtyřky pár lidí takhle nabrali, kteří se vraceli do regionu. Ale teď jsme třeba vzali nového kolegu, protože jsme čerstvě otevíráme nějaké pracoviště v Praze, tak jsme našli kolegu, který roky pracoval pro OSN, teď poslední 4 roky v Turecku a najednou se prostě vyskytl na tom trhu, tak jsme po něm hned čáhli a a je to takovým dílem, prostě přišlo doporučení a říkáme, jo, bude volný, tak jsme po něm hned skočili a jdeme na to takovouhle cestou. No. Možná, když tak mě opraví, já jsem si tak jako udělal vlastní dedukci z toho, jak jsem vás pozoroval, že ten, kdo byl šikovný v tom veřejném sektoru a už ho ty svázané ruce jako nějak, že mu to bránilo, tak vlastně to je pro vás ten ideální kandidát. Tak jsem to tak nějak navnímal, jestli je to správně. Je to značná část toho týmu, je právě třeba mých kolegů, kteří se mnou pracovali na regionální radě, tak zhruba necelá třetina jsou lidé, kteří se mnou pokračují vlastně z té doby 7 let, kdy jsme řídili program, což mi strašně těší. Někteří z nich byli na začátku celého toho podnikání, takový ten nejužší tým, kdy jsme si řekli, nás bylo tehdy vlastně 3 kolegové šli se mnou z regionální rady a 3 jsme vzali takového blízké spolupracovníky, takže 7 lidí se dohodlo na začátku. A po těch skoro 10 letech je nás pořád stejných 7. Všichni držíme nějaké akcie a snažíme se prostě ten tým pořád držet a je nám spolu dobře. Myslím, že to je jedna z největších hodnot, kterou ta firma má, že jsme si spolu odžili krásných už skoro 10 let. Takže v 7 lidech jste založili... Ne, já jsem to založil sám, ale postupně jsem kolegy přizval upsáním akcí, ale od začátku to byla nějaká parta lidí, která na tom společně vyšívala. Hmm. Ještě možná taky, co jsem vypozoroval, tak vlastně ty nemáš úplně nějaký absolutně nedirektivní styl řízení, spíš takový ten volnější a ti lidé mají opravdu hodně možností se jako rozvíjet, projevovat, nebo tak jsem to pochopil od Dana Končiny, s kterým jsem v kontaktu v tom. Tak jak se ti to daří lavírovat, když už je fakt 35? Jako jestli opravdu i ten styl takové té volnosti, jestli se dá praktikovat, když vás je třeba 10 nebo 35, na to narážím, protože my sami s tím teďka máme problém. Mm-hmm. Že my jsme lidem dali moc velkou jakoby svobodu a ve chvíli, kdy se nám to třeba jakoby převýšilo nějakých 25 a 20, tak je to pro nás dost náročné. Udělejte jim ten etický test a uvidíš. A tak to zase ne, oni nás jako neokradají, nebo tak to bych nechtěl říct, tak, jo? Ale my sami u nás jako řešíme to, že ten volný styl není pro všechny. Možná u vás je to, že ta kvalita těch lidí, nebo nevím, možná někde víš, že to dělají na vyšším levelu, než třeba u nás jako účetní, nevím. Jo, tak možná... Teď si je podržel a teď si je zhodil. Zase. Ano, teď jsem to špatně zase řekl, takže teď to dostanu omlácenou. Tak možná jenom máš na to nějaký... Jaký máš na to svůj pohled? Já jsem přesvědčený o tom, že v dnešní době ti šikovní lidi jsou v podstatě v kategorii dobrovolník. Že to vůbec není o tom, jakože jsou tam proto, že dostávají nějaké peníze, protože těch možností, co můžou dělat, je mnoho. Největší hodnota v tom podnikání je svoboda, kterou my dneska máme třeba, nebo já mám v tom svém rozhodování, co je úplně nejvíc. Ale stejně tak se snažím kus té svobody přenášet na ně. No. Když oni taky mají možnost volby, jestli u nás budou nebo nebudou. A myslím si, že to je hodnota, které si pak ti lidi váží. A když tam je nastavené to prostředí důvěry, tak to zneužití té důvěry se totiž hned pozná a hned by v tom týmu ten člověk být nemohl. A když si člověk uvědomí hodnotu té důvěry, tak ji nechce podle mě si nechat vzít. Tak věřím na to, že já totiž si, my nemáme žádné třeba, nevím, píchačky, že měříme čas, kolik ten člověk pracuje a kdy pracuje. Mě to v podstatě nezajímá, že? Mě zajímá to, jestli zvládneme ten úkol, který jsme klientovi slíbili, že zvládneme.
Takže to je taková hodně svobodná volba postavená na sebekontrole těch lidí. Nevím, jestli to bude i při třeba 100 lidech takhle udělat, to nevím, ale při těch 35, 40, protože nemáme všichni na plný úvazek, takže nás je zhruba 40, ale na FTEčka je to 35, tak to zatím funguje dobře. Takže nevidíš rozdíl, když vás bylo třeba 10-15 v tomhletom směru, o to, když je vás teďka 35-40. Ano, zase to není tak, jako, že by ta firma nebyla vůbec řízená. Zase, ať si to nezaměňujeme s tím, no, jako každý si dělá, co chce. Jednak, když to děláte s nějakým výhledem, tak jednak máme nějakou korporátní strategii, máme nějaký roční plán, máme každý kvartál, máme poradu celého týmu, kde ukazujeme prostě, jak se daří a kam se jde. A do toho týdenně jsou operativní porady, takže to není tak, že by člověk jako si dělal, co chtěl. To rozhodně ne. Navíc ty deadliny a ty tlaky. My máme největší výzvu v tom, že vždycky máme nějaký termín, do kdy se ta věc musí zvládnout, a to je buď anebo. Buď to prostě stihnete do toho termínu třeba výzvy, nebo nestihnete. A to mě na tom i nejvíce jako svým způsobem straší, jak pak ta zátěž je obrovská, vy to musíte dotáhnout tak, aby to bylo včas. A není to jenom na vás, jestli to dobře rozplánujete, kdy tu práci uděláte, ale jste závislí na těch externích vstupech, a to musím říct, že jako tohleto balancování je teď aktuálně pro mě jedna z největších výzev, jak to udělat, abychom zvládli ty špičky, které vždycky bohužel budou, ale zároveň pak třeba zase vymysleli k těm špičkám nějaká údolí, která vybalancují ten pracovní život. Ať to není tak, že člověk furt dře a pak má ještě špičku. Tak evidentně se vám to zatím daří. No a jaké jsou teda plány? Jak to dneska vás je 35? Kam ještě to může růst? Nebo kam chceš, aby to ještě rostlo? Ta úvaha je hodně spojená s tím, jako proč to člověk dělá a čemu na tom světě trošku přispěje. Tak to, že to děláme pro náš kraj, tak to je něco, co člověka hodně naplňuje. A když to chcete ale rozvíjet dál, tak vlastně začínáte pracovat pro jiné místa v republice. Hodně pracujeme teď pro právě ten severozápad, taky uhelný region. Tak tam pracujete jakože trošku jako hůř, ne? No ne, oni si nás pozvali teprve před rokem, tak ty výsledky se teprve projeví. Ale je to prostě trošku něco jiného, než to člověk dělá tady s tím, že to dělá třeba na Karvinsku a má tam rodinu a vidí, jak to tam prostě nakonec mění životní podmínky lidí, tak z toho má jinou radost. Na druhou stranu, pokud chceme, abychom tu společnost dál rozvíjeli, tak pak je to o tom, že musíte trošku promyslet jakési standardizace, přemýšlet o tom, jestli se dají ty věci, které jsou postaveny primárně jako služba na lidech, přenést dál, a zase tam musíte najít lidi, kteří jsou tam v tom místě patrioti, a na nich to postavit. Já nevěřím, jestli to dá outsourcovat z dálky. Jo? To musíte znova nejenom přenést možná ten etos a ten způsob fungování a tam ho tak trošku naočkovat a tam ho nechat vyrůst. Tak tohletou cestou se zkoušíme teď vydat a možná, že se nám to podaří, už nějaké plně lidi tam v těch regionech máme, tak zkusíme to postupně rozvinout. No mě ještě zajímá teda taková jako trošičku odskok, když ty se tak jako vyznáš v tom rozvoji a tě v těch plánech těch jednotlivých obcí, tak co třeba ty osobně tady v našem regionu považuješ za nějakou jako obec, a teď nemyslím prostě Ostrava, Karvina a tak dále, s nějakým jako zajímavým potenciálem, ať už třeba váš klient nebo nějaký váš jako vysněný klient, kde si myslíš, že by to jako fakt, kde to jednou bude znít dobře, jestli něco takového je. Jo, určitě jsou tady, a je tam vidět ten rozdíl právě v lidech i v té veřejné správě, to tak je. Jsou starostové, kteří mají drive a rozvíjejí to typu pana třeba Kožušníka z Řepiště, když řeknu příklad malé obce, nebo paní Pavlínové z Dolní Lomné, která tu obec prostě dotáhla do úrovně krásné rakouské obce, když to řeknu na nějakém srovnání. Jsou vidět i rozdíly v těch větších městech statutárních, i tady si troufám říct, že někteří to dělají líp a někteří hůř, ale to je asi život. Mně se třeba líbí, jakým způsobem to dlouhodobě drží paní, abyste ji měli jako spíkra, paní Palkovská, primátorka Střince, která už za ty roky fakt jde po těch důležitých věcech a neřeší hlouposti, a na tom městě to je taky vidět. No ale pak jsou tady takové obce střední typu třeba Klimkovice, kterým já strašně věřím, že mají potenciál vyrůst, a je to kombinace vždycky toho, že mají potenciál, že jsou třeba blízko dopravních tepen, jo? Že jsou tam zajímaví lidi, že je tam třeba nějaká unikátní příroda, která ty lidi přitahuje. Celkově ten kraj se nerozvíjí úplně špatně, že by byl úplně vybalancovaný, to taky ne, protože Jesenicko a Karvinsko pořád trpí více než ostatní zbytek kraje, ale proti tomu třeba
Kopřivnice, když se podíváte, jak se daří postupně tam budovat takovou jako zajímavou moderní kulturní čtvrť a vedle toho fungující Tatrovka. Jo? Některé ty místa v regionu jsou dobře našlápnuté, musím říct. Mám z toho radost. No. Já si myslím, že teď se hodí právě ta naše klasická otázka, kterou máme připravenou na každého našeho hosta. Už je klasická. Jo? Už je klasická, dobře. Už jsme ji několikrát použili. Tak zkus, Martine. Ježíš, tak počkej, já jsem to připravil. No, ty jsi dostal levě dotušen dopředu, takže kdyby jsi byl tady hejtman, říkáme hejtman s neomezenou mocí, s plnou podporou zastupitelstva, rady a komplet, a měl by si 1 miliardu k utracení, a to je hrozné, ty to vlastně jako znáš tady tu pozici, že? No. Tak za co by si tady v našem regionu utratil? Je pravda, že ji neznám, protože jsem byl v pozici, když jsem přemýšlel o 1 miliardě euro pro náš kraj. OK. Tak trošku v menším, ale jsme přemýšleli v menším. Většina lidí tady jako jde nad svůj standard, ty jdeš dolů teda. Tady, no totiž ten regionální rozvoj je strašně barevný a vy nemůžete jako financovat z veřejných peněz jednu věc a tu druhou ne, ono. Se ten rovnovážný rozvoj dělá tím, že to dobře nasortujete a podpoříte ten růst celku. A jedna z věcí, která, kdybych měl miliardu, kterou bych udělal, tak bych pozval do regionu, do každé základní školy rodilého mluvčího. Do každé střední školy rodilého mluvčího v angličtině. A chtěl bych, aby celý kraj mluvil anglicky. Protože bychom se dostali na tu mapu střední Evropy jako region, kde se investor domluví. A podle mě by to mělo ohromný efekt. A navíc by nás to propojilo se světem přes ty lidi, kteří mluví, ještě jinak, než jsme dneska propojeni. Pořád cítím, že tam existuje bariéra, kterou bychom tím zlomili. A za miliardu už by se tohle možná dalo udělat. Tak jsme zase zpátky u vzdělávání. Super. Super. Hele, moc díky za tuto odpověď, Ská. Asi tím pádem pro dnešek moc krát děkujeme, Davide. Já moc děkuji za pozvání. My si toho ceníme, nejenom co děláš pro náš kraj, region a co všechno jste tady napomáháte vybudovat, je to úplně super. Takže držíme pěsti. Těšíme se na ty další projekty. No pánové, vy jste sami úžasný projekt, tak to jenom držte. Tak jo, díky moc. Taky díky. Přihlaste se k odběru newsletteru na webu patrioti.msk.cz, kde najdete mnohem více podnikatelského vzdělání.